jmenuji Martin Brza, mi je 15 let, jsem z Prahy, právě jsme v Hostíku, mám to 5 minut od baráku, máme tady plno skoků, jak velkých, tak malých, je to tady fakt bomba. Jdeme na enduro trať. Projíždění. Mám to tady 5 minut od baráku, takže tady trávím většinu času tréninkem. A je to tady fakt bomba. Letos jsem se zúčastnil celého českého poháru, kde jsem prvním rokem junior. Podařilo se mi to i přesto vyhrát, za což jsem fakt šťastný. Zúčastnil jsem se ještě pár evropských závodů. Příští rok bych chtěl obět všechny evropské poháry a nějak dobře se umístit.